Tak já mám doporučení, aby na to nebyl člověk sám. Že aby si našel takové lidi, které to taky oslovuje v organizaci, aby bylo těch lidí víc, kteří mají ten chuť na tomto tématu pracovat a do té organizace opravdu přinést něco dobrého. A myslím, že u nás se to moc povedlo. Co je podle mě důležité, tak se o age management zajímat předem. Prostě prostudovat si nějaké materiály, mluvit s nějakými lidmi, kteří už mají zkušenosti, nebo prostě domluvit si nějaké konzultace s nějakým jiným zkušeným člověkem, aby prostě ty situace, které vzniknou, aby ten proces nezastavili, anebo aby ho nějak nekrátili. Co je podle mě taky důležité, je opravdu si uvědomit, že chceme, aby ta organizace se měla dobře. A každá organizace je postavená na lidech. A když se budou mít lidi v organizaci dobře, tak já si myslím, že to znamená společný rozkvět a o to nám všem jde. Potom, co bych jako doporučila, aby se lidi nebáli i těch nepříjemných věcí. Oni totiž to některé jako přijdou. Protože pokud se nezeptáme, tak se nedovíme, že třeba něco nějak skřípe nebo špatně vyznívá. To nemusí být ani nic tak strašného, ale jestliže někdo si na tom zakládá, a najednou se dozví, že takhle to teda není, tak to může být nepříjemná zpráva. Ale chvála Bohu, kdo by chtěl dělat věci špatně. Vítám každou kritiku, protože to může znamenat posun. A já chci, aby se naše organizace posouvala a dobře posouvala. Hani, ty řekla skoro všechno, takže já nevím, jestli mě tam vůbec něco zbylo, ale já bych tam asi řekla takovou, a se budu asi opakovat, ale podle mě je to důležitá věc, že pokud někdo bude zavádět nějaká organizace age management, tak aby to pojal komplexně, aby pracoval s celým domem pracovních schopností, se všemi těmi patry. Potom bych doporučila to, aby ten age management se stal takovou nějakou strategickou prioritou pro tu organizaci a uvědomila si, že to je dlouhodobý proces, že ty věci, nějaké změny, že to trvá nějakou dobu a že je potřeba se nenechat odradit nějakými, jak Hanka říkala, dílčími neúspěchy. A určitě je fajn, že když je nějaký tým, který ten age management implementuje, tak jsou to lidé, kteří potom mají nadšení a chtějí se učit nové věci, protože je tam spousta nových věcí, které se člověk u toho učí a je to strašně fajn. Mně ještě by přišlo takové důležité, možná dneska, když už mám tu zkušenost, že bych asi vzala ten domeček, ten dům pracovních schopností a že bych prostě se s ním nějak chtěla seznámit co nejvíc, prostě se s ním skamarádi. Možná bych každé to slovo, které je tam napsané v těch jednotlivých patrech, tak bych si k tomu třeba jakoby přemýšlela s nějakýma lidma, anebo bych si vyhledala na internetu všechno, co s tím souvisí a hledala to, co mě oslovuje. A potom, když to bude opravdu moje, tak jako půjdu si zatím. To si myslím, že to by bylo dobré výchozí. Že my jsme ten domeček vlastně objevili někde uprostřed procesu jako ohromné vodítko. A mít to od začátku, mít u sebe, mi přišlo velmi dobré, inspirativní. Aby jsme do toho age managementu přinesli nějakou šíšku, protože jsme malá organizace, tak jsme hledali a vytvářeli různé nápady. A jeden z těch nápadů bylo, že vlastně já jsem tady jako leta se o něco už pokoušela, studovala jsem age management, takže bych měla mít takové workshopy na téma age managementu, které z těch zkušeností nebo z toho zavádění předběžného už bylo. A ty workshopy byly pro mě neuvěřitelné, že vlastně ono jich bylo každý měsíc jeden. To se nezdá, ale projekt trval 2 roky. A vlastně pro mě to byla velká výzva. Každý měsíc přinést něco, co bude v souvislosti s age managementem a mohlo by tuto organizaci posunout. A bylo nutné to nějak vzít osobně. Takže já jsem vlastně každý měsíc si vybrala nějaké téma, které s age managementem souvisí. A to je taky, co mě nesmírně překvapilo. Že když jsem se nad tím zamýšlela a hledala, tak tolik věcí s tím souvisí. Taková každá moje životní zkušenost, anebo i každé nějaké úskalí, které vzniklo, jestli v mém osobním životě nebo v pracovním, je ohromnou inspirací pro to, jak by se to mohlo použít pro ten růst té organizace nebo růst těch lidí. Překvapilo mě, že na to lidi reagovali, překvapilo mě, že já jsem vždycky měla pocit, že to musí být nějaké zajímavé a je vtipné, jo? Aby to mělo nějaký smysl. A na závěr mi kolikrát vycházelo nějaké moudra. Já pracuji v komunitě pro drogově závislé a snažíme se klientům pomoct, aby změnili svůj život k lepšímu. A tím, jak oni mění sebe, tak přichází na takové různé pravdy ze svého života. Já jsem to nazvala moudra našich klientů.
a začala jsem si je zapisovat. A vlastně, když bylo 20 let této organizace, tak jsem se rozhodla tyto moudra dát do knížečky, to je ta knížečka. A jsou to teda moudra z kroku. A když jsem je dávala dohromady, neuvěřitelně 20 let různých výroků klientů, tak jsem mezi nimi našla tady toto, dlužím sám sobě lepší život a já si myslím, že to je univerzální. Není to jenom o těch klientech, kteří fakt chtějí mít lepší život, ale může to být o nás všech. A teďka, jak si tak povídáme, tak mě napadlo, že vlastně bychom nemuseli zapisovat jenom moudra klientů, ale i ty naše. A to, jestli bude nějaký další projekt, tak Veronika, do toho se pustíme. Hezká výzva.